prosím povstaňte a budeme číst z Izajáše 43. kapitoly od 18. verše. Nevzpomínejte na věci dřívější, o minulosti nepřemítejte, ale činím něco docela nového a už to raší. Nevíte o tom? Já povedu pouští cestu, pustou krajinou řeky. Čest mi vzdá zvěř pole, šakalové i pštrosy, obdařil jsem poušť vodou a pustou krajinu řekami, abych napojil svůj vyvolený lid. Lid, jenž jsem vytvořil pro sebe, ten bude vyprávět o mých chválihodných činech. Prosím, modleme se a chci vás také vyzvat, abychom i krátkou chvíli ticha uctili památku těch, kteří zemřeli během střelby na filozofické fakultě. Otče náš, děkujeme za dnešní den, že jsi stvořil tento život pro nás. A tak ti děkujeme za to, že i tenhle ten štědrý den můžeme tě vyhlížet a chválit tě. A děkujeme ti i za to, že můžeme vyprošovat tvoji blízkost pro ty, kteří přišli o své děti, o ty mladé lidi, kteří zemřeli při té střelbě na filozofické fakultě. Modlíme se za jejich rodiny, za to, co všechno teď prožívají a prosíme tě, abys je ty potěšil svojí láskou, svojí blízkostí, aby si jim dal vidět naději do života. A dej, prosím tě, vidět naději i pro nás, kteří jsme zde tady. Prosím tě, proměň i ty naše věci a starosti někdy něco krásného. Dovol nám to, abychom to s tebou mohli vytvořit nové. Prosím tě, i buď s námi. Prosíme tě i o zdraví, o sílu pro naše kosti a svaly. Buď s našimi blízkými, kteří tady nejsou. Prosíme tě, provázej nás tak. Amen. Můžete se posadit. A já poprosím teď chválící skupinku. Thank you.
Děkujeme a už se těším na zítra, prý máte pro nás něco velmi zábavného. Tak pojďme číst text ze Zjevení a je to z 21. kapitoly. Slyšel jsem velký hlas od trůnu, hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám jejich Bůh bude s nimi. A setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude. Ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Neboť co bylo, pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všechno tvořím nové. Víte, že jsem vám četl Bonhoeffrovi dopisy z vězení, tak dneska mám taky úryvek, který napsal 24.12.1943. Jenom pro ty z vás, kteří byste nevěděli, kdo byl Bonhoeffer, tak to byl jeden z mála lidí, jeden z mála duchovních, kteří nesouhlasili s nacistickým hitlerovským režimem a byl to duchovní kněz a dostali se do vězení právě, protože nespolupracoval. A o Vánocích roku 1943 napsal. To je úryvek z toho dopisu. Není třeba hovořit o tom, jak je pro nás takové odloučení těžké, ale poněvadž jsem tu už 3/4 roku odloučen od všech lidí, na nichž lpím, udělal jsem několik zkušeností, o kterých bych vám chtěl napsat. Tam je něco přeskočené. Především nepřítomnost milovaného člověka se nedá ničím nahradit. A ani se o to nemáme pokoušet. Musíme to prostě překonat a vydržet. Zní to zpočátku velmi tvrdě a přece je to zároveň veliká útěcha. Neboť to, že mezera zůstává skutečně nevyplněná, nás spojuje. Je to omyl, když se říká, že tu mezeru vyplňuje Bůh. Vůbec ji nevyplňuje, ale právě naopak udržuje ji nevyplněnou. A tím nám pomáhá uchovat naše pravé společenství, když bolestně. Dále, čím jsou vzpomínky krásnější a plnější, tím těžší je odloučení. Ale vděčnost proměňuje bolest vzpomínky v tichou radost. Krásné minulé zážitky v sobě nenosíme jako osten, ale jako vzácný dar. Je třeba se varovat toho, abychom se stále jitřili vzpomínkami a propadali jim, stejně jako ani vzácný dar nepozorujeme nepřetržitě. A to zajímavé, že někdy Bůh někdy nechává věci nevyplněné, ale tvoří nové. A to je to zaslíbení Boží, že tvoří nové. A vzpomínky na to minulé můžou jitřit naši mysl, podobně jako hvězda na stromečku může připomínat minulý režim. A někdy může nám něco jitřit naši mysl, jako nepřekonatelnou překážku, nějaká vzpomínka, se zdá, že nelze překonat. A někdy to může vytvářet i nějaké naše osobní odcizení, které prožíváme v přítomnosti. Někdy vzpomínka na blízkého člověka, na nějaký vztah, který už třeba nežije, nebo se odloučil, nebo už s ním nejsme. Nebo vzpomínka na dobrou minulost, na romantická vzpomínka na své mládí, nebo třeba i na ten minulý režim. Nebo vzpomínka na křivdu, nebo na nějakou situaci. I ty takové situace můžou zůstat nepřekonatelné pro nás, dají se být nepřekonané, stejně jako pro někoho opravdu bude ta hvězda připomínat
tu sovětskou hvězdu. My máme doma takovou červenou. Ale pro někoho ne. Někoho to nechá úplně chladným. A naším cílem není ale donekonečna žít v nějaké nepřekonané vzpomínce nebo minulosti. Bůh samotný zaslibuje, že bude přebývat mezi svým lidem a že vytvoří nové. A že stvoří všechno nové nakonec. A toto nové vidíme nebo nevidíme. A Bonhoeffer píše, že čím jsou vzpomínky krásnější a plnější, tím těžké je odloučení. Tím těžší je to odloučení. Ale vděčnost proměňuje bolest vzpomínky v tichou radost. Jako kdyby ta vděčnost byla najednou lékem, který to uzdravuje. Proměňuje v tichou radost. A to je ten klíč k pochopení té mezery, která někdy vzniká v životě a je nepřekonatelná, zdá se nepřekonatelná. Mezi tím minulým, chybějícím a někdy mezi tím budoucím. Vděčnost, která proměňuje minulé vzpomínky v tichou radost a minulé zážitky a zkušenosti v hlubší moudrost. I ty bolestivé proměňuje v hlubší moudrost. To znamená, že taková proměna minulé vzpomínky, špatné třeba vzpomínky promění a nejtří nás už, nás možná nezvedá z židle, jak se říká, ale stane se moudrostí. Protože skrze odpuštění se i ten její negativní náboj ztratil. A zůstává jenom jako moudrost. Jako něco, z čeho jsme si vzali, z čeho si bereme nějakou informaci, ale už nás nejtří. Nebere nám radost. Časem jsme vděční i za takové vzpomínky, i za takové situace. Stejně tak i bolestivé vzpomínky či nějaké chybění může ta vděčnost proměnit. A tak může proměnit i se, nebo my se můžeme proměnit ze stále kritického, nespokojeného člověka a můžeme se stát moudrými. Plnými hlubokého přijetí. Protože vděčnost za minulé, krásné a prožívaná vděčnost v přítomnosti mění vnímání skutečnosti i vnímání toho budoucího. Takový člověk pak vnímá každou chvíli svého života jako každé další rozbalení nového dárečku. To můžete dneska trénovat u stromečku. Vděčný člověk rozbaluje ten život jako dárečky. Nechává se překvapit a je plný radosti. Pokud prožíváme někdy to chybění stále, může se stát, že nebude nikdy zacelené. Že Bůh ho tak může nechat. Ale vděčnost může toto chybění proměnit do hluboké radosti a moudrosti. Nakonec vděčnost upřená do budoucnosti vidí to nové. Ta vděčnost upřená do budoucnosti vidí nové. Nové nebe, novou zemi. A to je zážitek boží blízkosti v budoucnu. A ten se stává najednou přítomným. Přítomnou skutečností. A to překračuje právě ty mezery našeho života. Ty mezery našeho života jsou takto překročeny. Vnímání nového nebe, nové země, boží blízkosti v našeho života, upřené do budoucnosti s vděčností, najednou v přítomnosti proměňuje naše mezery, díry.
My vstupujeme i do té reality tohoto zaslíbení. Takže dnešní chvíle u vánočního stromečku se mohou stát momenty, kde to můžeme trošku trénovat, anebo to pozorovat. Vděčnost, která není hraná, ale je opravdová. Každý z těch malých momentů, který prožijeme, může být příležitostí, ve které budeme obohaceni. A nebo může to být moment nevděčnosti a zklamání. Každou kostičku z kapříka můžete obrátit buď v proklínání, a nebo v žehnání. Většina z vás, nebo mnoho z vás už jí jinou rybu, jsem zjistil. Ale ti z vás, kteří máte rádi kapra, tak znáte to. Můžete tu každou kost obrátit v proklínání, anebo se radovat z toho, že máte tuhle tu delikatesu. Každé nové ponožečky nebo nějaká taková drobnost se můžou stát momentem nevděčnosti a takového odporu z toho, že to je něco fádního a bez fantazie. A nebo to může být něco vtipného a radostného. Tak to jsou takové maličké drobnosti a maličké situace, ale z těch se skládá náš život. Pokud máme tento postoj plnosti v sobě, plnost života na sobě nenechá čekat. Ta vděčnost je postojem přijetí a takové hluboké lásky, že každý moment našeho života je právě i momentem lásky, i takové boží blízkosti, o které mluvíme. A když ji směřujeme do minulosti, uzdraví se naše vzpomínky. Když touto vděčností se začneme dívat do minulosti, tak se uzdravují ty vzpomínky, tak se proměňují. A ta bolest se stává nějakou hlubší moudrostí. Když ji prožíváme v přítomnosti, prožíváme radost v té dané chvíli. Když prožíváme vděčnost v přítomnosti, prožíváme radost v té dané chvíli. A když tuto vděčnost směřujeme do budoucnosti, připravujeme sami sebe na to, abychom prožili něco krásného v budoucnu. V Korinským 2. kapitole, v 2. Korinský, v 9. kapitole máme napsáno od 6. verše. Vždyť kdo skoupě rozsévá, bude také skoupě sklízet, a kdo štědře rozsévá, bude také štědře sklízet. Každý ať dává podle toho, jak se ve svém srdci předem rozhodl, ne z nechutí ani z donucení. Vždyť radostného dárce miluje Bůh. Bůh má moc zahrnout vás všemi dary své milosti, abyste vždycky měli dostatek všeho, co potřebujete, a ještě vám přebývalo pro každé dobré dílo. Tak když apoštol Pavel mluví o sbírkách a o sbírce, tak si všimněte toho důrazu, kterým zdůrazňuje ten postoj, který by ti lidé měli mít. Který ono dávání proměňuje a mění na něco, co pak samo působí to požehnání. To je ten postoj. Je to ona dobrovolnost. Je to ono nastavení toho srdce, která pramení z té štědrosti, z toho prožitku, že já chci dát ze srdce. A nepramení z nechuti. Nepramení z odporu, který bych vůči tomu měl. Nechuť pramení z toho, že něco člověk nechce dát, nebo se necítí, že, nebo se cítí, že má málo, že to prostě nemůže dát, a nebo že si to ten druhý nezaslouží, a tím vyjadřuje to, že jako kdyby Bůh měl málo. Pokud je v tom dávání nějaká pachuť, není to dobré a neplyne z toho to kýžené požehnání. Jak by mohlo? Ono z něho plyne požehnání i tak, ale je limitované. Může to být i u přijímání. Tady mluví o dávání, může to být i u přijímání. To je taková druhá stránka mince. Pokud život, který nám Bůh
dál přijímáme s nechutí, plyne z toho kýžené požehnání? To je otázka. Jestli přijímáme ten život, který nám Bůh dá z nechutí, jestli z něho plyne požehnání z takového postoje. Plyne požehnání z toho, když život kolem sebe přijímáme z nechutí? Je náš život šťastnější? A tak ať dávám či přijímám, může být rozdíl v tom, jak to dělám, jak u toho přemýšlím, jak se u toho cítím, z jakého postoje srdce to dělám. A jaký výsledek to bude mít. Ty mezery našeho života můžou zůstat nevyplněné do nekonečna. Není nic, co by je mohlo nebo mělo vyplnit, nebo muselo vyplnit. Mezery tady nějaké budou, jsou a ukazují někdy opravdovost života. A pokud zůstaneme i nějak pasivní postoji, že by někdo měl, ať už je to Bůh nebo druhý člověk, udělat něco, nebo můžeme taky čekat, že ta mezera bude nevyplněná. Díry a mezery naší bolesti se nemusí nikdy zacelit. Není tady nějaká podmínka toho, že by se to muselo stát. Ale Bůh tvoří nové. To je jeho zaslíbení. A to nové je pro nás. Tvořme nové s Bohem. Bůh bude s nimi, setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude. Ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všecko tvořím nové. Aby se taková radost a vize realizovala, či s námi aspoň nějak souvisela, tak je potřeba ji nejen v našich myslích myslet jako nějakou, nestačí nám to jenom o tom přemýšlet jako o nějaké nerealistické budoucnosti nebo budoucnosti, které se třeba nikdy nedožijeme, nebo o nějakém básnickém vyjádření nějakého autora kdysi dávno žijícího v jiné kultuře. Nebo jako nějaká básnická utopie. Takhle, když budeme o tom takto přemýšlet, tak se to nestane tím Božím slovem pro nás. Pokud se to má stát Božím slovem pro nás, je potřeba se na to slovo spolehnout celou svojí bytostí. A to je teď. Ne jindy, ale teď. Protože to nikdy nebylo o nějaké vzdálené nebo nerealistické budoucnosti. Ale vždy o tom, jak se ona budoucnost s Bohem vytvořená stává realitou teď, navzdory tomu, co se děje kolem nás. Bůh bude s námi. Něco se tajuplně promění v současném momentu, takže skutečnost dostane nový směr. Bůh tvoří nové a zve nás do toho. To je to pozvání Boží, abychom byli v tom. Pojďme se nechat Duchem Svatým pomazat právě k takovému prožívání. Prožívání novosti Boží, ať se to slovo může stát realitou pro nás dnes. Realitou, která není jen na papíře, ale je v srdcích lidí. Takže otevřete se tomu, pozvěte tuto novost do svého srdce. Já jsem zde ještě napsal takovou vtipnou větu. Není potřeba zůstat v pláči a skřípění zubů. Otevřme onu novost a vděčně vnímejme, co Bůh pro nás připravuje. To nás ponese. Rozpory světa kolem nás nezmizí ze dne na den, ale může se zacelit rozpor v nás samotných. A Bůh může stvořit nové vnímání a prožívání v nás.
Nakonec to je to, po čem toužíme, abychom prožívali nově s Bohem. Abychom zažívali něco nového. Aby se naše srdce otevřelo a mohli jsme přijímat Boží a Boží je vždy nové. Protože on říká, jsem, který jsem, budu, který budu. Nikdy neříká, budu, který jsem byl. A tak se modlíme, aby Bůh mohl setřít každou slzu, aby proměnil náš zármutek. Prosíme tě, Otče náš, stvoř v nás nové. Amen. Tak, pojďme společně zpívat píseň, na kterou se těším. Tichá noc, 127. Všech x slok. Těším se na všechny sloky, tak doufám, že se těšíte taky. Tichá noc, 127. Thank you.
prosím vás, povstaňte, modlete se. Můžete vzpomenout i tu tragédii, která se stala, ale i třeba vojáky na frontě, aby oni třeba na chvíli přestali mezi sebou válčit. Otče, děkujeme ti za to, že v tobě smíření a že ty nabízíš tuhle tu možnost každému na tomto světě a že můžeš zacelit i překážky mezi lidma. Prosím tě i zacel bolest v těch, kteří přišli o své děti, mladé lidi a přichází i vojáci na frontě, přichází o své blízké přátele, své krajany. A někdy i my přicházíme i v různých situacích o přátele nebo o nějaké vztahy, ale v tobě je jednota a v tobě je milost. Je to tajuplné a my to hledáme a učíme se to pochopit a vnímat. Tak ať to můžeme vnímat. Ať to může být situace teď i v dalších dnech, nová realita našeho života, ať můžeme stále objevovat tuhletu tvoji realitu, tuhletu tvoji vlastnost, která se nemění, tahle je stála, protože ty máš milosrdenství. To můžeme čekat, to můžeme doufat v tebe. A tak tě prosíme. Amen. Poprosil bych Honzu za oznámení a chci vás pozdravovat z Javorníku. Byli jsme tam s Pavlem na Rodátech. Pozdravují vás, drazí javorničtí. Tak. Pokud byste chtěli dát ještě nějakou hotovost do sboru, tak učiňte prosím do zítřka. Poté se budou odnášet finance do banky a bude se uzavírat účetnictví. Zítřejší vánoční slavnost bude začínat v 10 hodin, čili je o půl hodiny posunuta, taky s tím můžete počítat. A ještě bychom vás jednou chtěli pozvat na silvestrovskou bohoslužbu, která bude malinko jiná, chtěli bychom ji udělat v malém sále a chtěli bychom, aby jsme se zamýšleli nad tím, co jsme v uplynulém roce prožili, za co jsme vděční a třeba jestli jsme něco prožili s veršíkem, který jsme si vytahovali na začátku nového roku pro tento rok a co jsme hlavně prožili s Kristem. Děkuji, Honzo. Někteří z vás už se mi ozvali. Vybízím vás, abyste se mi ozvali a chtěli mít svědectví na Silvestra. Je to vzácné, opravdu, to, když něco řeknete ze života, přeci jenom to promění i tu situaci, nebo jsme hrozně za to vděční. I když by to měla být jenom krátká modlitba, budeme vděční, takže na Silvestra připravte si něco. Prosíme za staršovstvo i za sebe. Tak pojďme zpívat píseň z mládeží 137. Kam pak to spěcháte, pastýřové?
povstaňte k závěrečnému požehnání. Izajáš má pro nás toto požehnání. Já sám vymažu kvůli tobě tvoje nevěrnosti, na tvé hříchy nevzpomenu. Já vylej vody v místa zprahlá žízní, bystřiny na suchou zemi. Já vyleju svého ducha na tvé potomstvo a tvé požehnání na ty, kteří jsou z tebe. Porostou jak mezi trávou, budou jako topoly při tekoucích vodách. Tak vám žehnám, abyste rostli, aby Duch Svatý ve vás přebýval a proměňoval vaše srdce. Amen. Přeji vám šťastné a veselé Vánoce, radostné chvíle s rodinou, málo kostičků v kapříkách také.